Užít si odpoledne plné kulturního programu přišlo do areálu Jízdy králů v Kunovicích několik desítek seniorů, kteří nechtěli sedět doma. Město Kunovice pro ně totiž zorganizovalo akci Den seniorů. Chceme, aby neseděli doma, aby nebyli sami, aby vyšli sem si popovídat, zaspívat, trošku se poradovat, poveselit, aby vyšli z toho stereotypního života, protože většinou už nejezdí na dovolené, takže jim takovou dovolenou trošku chceme udělat tady u nás. A aby si takovou jednodenní dovolenou seniori skutečně užili, odpovídal tomu i odpolední program. Zahájila ho dechová hudba Neda Koňanka, nechyběl ani místní sbor Tetičky a představila se i muzikoterapeutická skupina klientů z domova na Bělince. Vystoupení bylo inspirované africkou kulturou. Počasí je toho důkazem, že je potřeba vyjít ven v každém věku, užívat si léta, jo. My seniori máme prázdniny pořád, takže a ne, je to v podstatě, dřív se ty lidi družili, pak se to nějak zatrhlo po té revoluci, každý hleděl jenom sám na sebe a je docela v pořádku, že se dokážem bavit. Já sem chodím pravidelně, líbí se mě tu, je to náš areál, takže bydlíme tady kousek, chodívali jsme sem s manželem, teď je manžel zemřel, takže chodím sama. Někdo sedí doma na prdelách, já jsem radši pryč. I když se akce konala teprve po druhé, našla si své věrné návštěvníky. Ty do areálu přilákaly i stánky, které nabízely nejen ruční výrobky, ale i pochutiny. Jednohubky a pivo mohli navíc seniori ochutnávat v neomezeném množství a zdarma.